Dnešním dnem jsme započali druhý prázdninový měsíc a já vás vítám u souhrnu zpráv, který nám shrne dění na Hlučínsku. Jak sami uvidíte, naše kamera prázdniny nedostala a tak vám přinášíme další novinky. Hněvošicemi se prohnala velká voda. Bohuslavický kulturní sál hostil vernisáž. Bolatické děti si vyzkoušely vojenské aktivity. Hasičská liga má za sebou 7. kolo noční soutěže. V Zábřehu proběhl fotbalový turnaj. Hněvošice zažili krušné odpoledne a náročnou noc, když se obcí během několika minut prohnala velká voda. Občané takovou spoušť nepamatují. Meteorologii hlášené bouřky a deště překazily v Hněvošicích pohodu letních prázdninových dní. Teď velitel z Bolatic, který je v současné době velitelem zasahu, povolává další jednotky, protože máme spoustu sklepů pod vodou rodinných domků, protržené silnice, asfalt, díry v zemi, uzavíráme boční obecní cesty, protože se nedá projet a řešíme momentálně ty nejhorší situace, které v současné době jsou. Teď v současné chvíli tady máme 7 hasičských jednotek a povolávají se další, protože to nestačíme s čerpadlama čerpat. No, u mě zahrada, všechno a soused má popas ve sklepě, tak to znamená mražaky, ledničky, auto, všecko, až po sedáky. Nedá se to. No, voda šla až tady k tomu kaštanu, jako až po to úpatí toho stromu. Je vidět ještě jako, že to bylo úplně zároveň s terénem okolním. To se vylívala i do tady. Nepamatuju, kdyby můj manžel tu byl, tak já nevím, to řekl, to jsem ještě nezažil. Jo, hruza. A voda přišla přes tenhle kopeček a zatopila mi garáž. To auto jsem vytahoval za minutu 12. Josef mi volal, přijď na hasičárnu hned. Jak já se můžu dostat? Popas, tak nemám se do čeho převléct. Síla tohoto přírodního živlu se projevila naplno a voda vytékala kanály ven a potůčky ani říčka nebyly schopné napršené množství vody přijmout. Zrovna když jsem procházel vesnici, tak nám je volal kolega, říká 65 mm během 3/4 hodiny. Toto jsme tady já za svou éru nezažil a pamětníci, kteří tady jsou, říkají, že to už není ani 100 let voda. To tu prostě nikdy v Hněvošicích nebylo. Nespomínají. Průjezd obcí musel být uzavřen. Pro odčerpávání povodňové vody a nápravu škod byly povolány všechny volné hasičské jednotky a bylo potřeba i dalších. Je třeba v této fázi, kdy už ta voda opadla, poděkovat všem, kteří se teď podílejí a určitě se budeme podílet až do půlnoci na odstraňování těch nejhorších následků, takže samozřejmě velké poděkování patří všem hasičům, ale vidím tady po vesnici, protože chodím, je tady obrovské množství našich občanů, kteří pomáhají svým spoluobčanům, kteří opravdu dneska jsou nesmírně postižení tou zaplavou, která do Hněvošic přišla. Já věřím, že to zvládneme, budeme pracovat, co nám dovolí čas a světlo a samozřejmě zítra a pozítří pokračovat. Horst Benek je umělec ve svém krásném věku plný života a elánu. Je také rodákem z Bohuslavic a tak společně za podpory místního obecního úřadu uspořádal vernisáž svých děl. My jsme samozřejmě na zahájení nesměli chybět. V kulturním domě v Bohuslavicích se během uplynulého víkendu konala vernisáž místního umělce. Dnešním dnem u nás začínají třídenní anenské slavnosti a jako každý rok je to vždy doprovázeno nějakou kulturní akcí, výstavou prací, výstavou obrazu a podobně. Letos jsme již po čtvrté pozvali našeho rodáka, pana Horsta Benka, který v současné době bydlí v Kravařích. Je to člověk, kterému je již 75 let, ale je pořád plný elánu a tvůrčích sil a spousty nových nápadů. Horst Benek se nebojí žádného materiálu a tak mohl návštěvníkům své výstavy nechat nahlédnout na díla ze dřeva, kovu i kamene. Svému umění se věnuje od 15 let, kdy začal studovat uměleckou školu a spod jeho rukou již vzešlo mnoho krásných děl. Já samozřejmě od malička znám tvorbu a dílo a vůbec inspiraci onkla Horsta Benka, protože je to opravdu můj onkel a člověk je strašně rád, že vlastně existuje na Hlučínsku takovýto umělec. Velice rukodělná, krásná průprava, jo, moc pěkně uděláno, jak dřevo, tak mnoho nápadů v té části zpracování kovu, moc se mi to líbí.
A já jsem nejvíc hrdá na to, že bohuslavický občan, teda bohuslavický rodák, umí vytvořit něco tak krásné. Já jsem na něho hrozně pyšná. No, výstava je úplně úžasná. Člověk, který k tomu má nějaký vztah, tak to je úplně něco krásného. Dřevo, především dřevo pro mě. No krása, velice pěkné. Je to skutečně lidový umělec. Pokud se někomu dílo pana Benka zalíbilo natolik, že měl o něj zájem, nebyl to žádný problém. Jsou určité věci, které opravdu člověk k tomu cítí tak velice duševně, že bych nerád prodával některé věci, které jsem si vytipoval. Ne, že bych je měl přímo rád, ale připomíná mi to kus historie nebo dětství. Bohuslavickým se vernisáž velice líbí a jsou velmi hrdí na svého rodáka. Tady tu výstavu připravila obec. Chtěl bych poděkovat pracovnicím a pracovníkům obce, kteří se na té přípravě a instalaci podíleli. A samozřejmě, že se spolu podílel také autor, pan Horst Benek. V Boleticích připravili pro mladé hasiče příměstský tábor a na každý den byla pro děti připravená jiná aktivita. Nás zaujala braná hra, a tak pojďme společně nahlédnout, jak se děti popasovaly s vojenskými úkoly. Armádní nadšenci a členové Československé obce legionářské uspořádali pro děti z letního příměstského tábora malých hasičů malý vojenský výcvik. Byl to příměstský tábor mladých hasičů, který pořádáme od pondělka, každý den máme jiný program a dneska jsme měli takový bojový den, když se to dá říct. Pro děti byla připravená stanoviště obsahující zejména vojenské aktivity. Pro děti jsme připravili 6 stanovišť. Byla tady překážková dráha, hod granátem, střelba ze vzduchovky, takové lyže, kde byla koordinace pohybu, gumy, tam děcka zase prokazovali svoji sílu. Děti si to maximálně užili, myslím, že to byl pro ně zážitek i pro nás dospělé, protože poprvé jsme měli takové věci v ruce, užili jsme si to na maximum. Jen začátek, kdy děti vyběhly s doslova zamotanou hlavou, byl oříšek. Všichni táborníci se však s celou dráhou poprali na jedničku a celý den si velmi užili. Děti byly velice, velice hodné dneska. A mám radost toho, že soutěžně bavilo, což před chviličkou jsme byli odměněni velkým potleskem. Nejvíc mě bavila překážková dráha. Nejobtížnější pro mě byla střelba. Nejvíce mě bavilo lyžování v létě. Tak nejlepší byla asi ta překážková dráha a nejméně mi šla taky střelba. Nesměla chybět ani ukázka sebeobrany. Celý den byl zakončen předáním diplomu a oceněním těch nejlepších. Děti jsme ocenili za první, druhé a třetí místo, za to, jak to zvládli bodově, a tak jsme ocenili děti za to, že se vůbec účastnili a zúčastnili se všichni. Rád bych poděkoval členům Československé obce legionářské jednota Ostrava 1 za pomoc při organizování dnešního braného dne. Vyzkoušeli si to i dospělí, opravdu to není jednoduché, prolézt, přeskočit, hodit granátem, střelba, takže opravdu děkuju všem, kteří tady tohleto zorganizovali. V Bělé proběhlo 7. kolo noční hasičské soutěže v rámci noční hasičské hlučínské ligy. Kdo průběžně drží první místo a jak se komu dařilo, jsme pro vás samozřejmě zdokumentovali. 30 týmů dobrovolných hasičů se sjelo do Bělé na druhý ročník noční hasičské soutěže. A je to vlastně 7. kolo NHHL. No, zatím jsme na začátku soutěže, ale očekávám, že přijede asi 43 manšaftů, což je tady v Bělé absolutně nevídaná záležitost. Tady snad ještě nikdy v životě tolik týmu nebylo. Je to asi přibližně 15 ženských družstev cca. Osvětlená trať byla perfektně připravena a podpora fanoušků byla veliká a tak výkony dosahovaly nejlepších časů. Trať měří 70 metrů. Nejlepším družstvem se stal sbor dobrovolných hasičů Vřesina A s časem 14,964 před Závadou A a Svobodou. Ženským nejlepším týmem byly Koznice s časem 17,194, následované Martinovem a Bolaticemi. V celkovém hodnocení jsou po 7. kole na průběžném prvním místě se 106 body tým Vřesiny A,
mužské kategorii a průběžné první místo mezi ženami pak drží tým Martinova se 71 body. A rád bych poděkoval všem sponzorům, vlastně lidem, kteří nám pomáhají jak s tímhle celým víkendem, tak vlastně po celý rok, jak finančně, tak prostě nějakou podporou fanouškovskou. Opravdu děkujem. I v létě se musí trénovat, a tak trenéři dolnobenešovského fotbalového B týmu zorganizovali malý turnaj. Jak se fotbalistům dařilo, společně zjistíme z následující reportáže. Dolnobenešovský fotbalový klub uspořádal v rámci letní přípravy fotbalového týmu B malý letní turnaj. Bylo to v rámci přípravy Dolního Benešova Bčka jako mužstva. Turnaj proběhl v duchu fair play a vítězem turnaje se stal ten nejlepší tým. Na soupisku byly zapsány 4 týmy, které se vzájemně utkaly. Byly tam Strahovice B, Bouslavice B, Dolní Benešov B a Štětina B. Tak atmosféra tam byla dobrá, fotbalová, počasí nám vyšlo až moc a hra byla, šlo vidět, že kluci se teprve sehrávají, protože bylo měsíc a půl pauza, takže musíme doladit ještě nějaké detaily a bude to dobrý. Dolnobenešovskému týmu se postavili soupeři z okolních obcí. Zájem byl, obsadili jsme turnaj velice rychle a z důvodu, že jsme hráli vlastně na velké hřiště 2x30 minut, tak jsme nemohli vzít víc jak 4 družstva. Lidi se přišli taky podívat a tímto bych chtěl taky pozvat všechny na další sezonu, kde vlastně hrajeme už v 3. A 3. Na 4. místě se umístili domácí borci Dolní Benešov B, na 3. místě se umístili borci ze Strahovic a na 2. místě družstvo Bouslavic. 1. místo obsadilo a turnaj vyhrálo Štětina Bčko. Určitě bych chtěl poděkovat vlastně klukům z Bčka, kteří se z toho zhostili dobře a pomohli se vším, co bylo třeba. Léto a krásné počasí vyzývá ke sportovním aktivitám. K propojení sportu a příjemné zábavy dochází při sportovních slavnostech. V lučínských obcích mají tyto slavnosti již svou dlouholetou tradici. Naše kamera zavítala do zdejších obcí a nyní vám přinášíme krátké reportáže. Kobeřice žijí sportem a nejinak je tomu i letos, kdy místní sportovní kluby uspořádali sportovní slavnosti. O tomto víkendu probíhají v Kobeřicích takzvané sportovní slavnosti, kdy vlastně sportovci z naší obce pořádají víkendové diskotéky, koncerty a samozřejmě k tomu i sportovní turnaje, které tady během celého víkendu probíhají. Proběhly turnaje v různých sportech, který se účastnili nejen místní, zdatnými soupeři byli také pozvaní hosté. My v rámci těch sportovních slavností vždycky zveme naše partnery z Polska. Tentokrát přijelo družstvo starších pánů z Polských Koběřic, kdy vlastně se zúčastnili turnaje 20. ročníku memoriálu Bernarda Václavíka a skončili na krásném 2. místě. Na 1. místě skončilo družstvo Václavíků, potom Oskore, na 3. místě družstvo takzvaného Opavska a na 4. místě naši hosté ze Sudic. Všichni samozřejmě si předpokládám hezky zahráli, měli dobré počasí. Byl už to 20. ročník a myslím si, že je dobré, že to už je taková tradice a že to vzniklo a že to trvá. Takže dopoledne byl turnaj ještě dorostenců o pohár starosty obce a vlastně přes poledne probíhal volejbalový turnaj, kterého se zúčastnilo 5 týmů, většinou poskladaných z místních lidí, takže ti si taky hezky zahráli vlastně na našich nově zrekonstruovaných volejbalových hřištích. Turnajů se zúčastnili nejen dospělí, ale také dorost, proti kterému se postavili rodiče a trenéři. Zrovna teď nám tady hrajou naši mladší žáci proti svým rodičům, po případě trenérům, takže je to takové hezké utkání, kdy si i rodiče a ti fanoušci, kteří jim vždycky rádi spoza zavradlí, můžou vyzkoušet, jaké to je na tom hřišti ve skutečnosti. Součástí slavností byl i velkolepý koncert oblíbené skupiny. Večer v sobotu byl tady velký koncert skupiny Mandraže, který začal v 10 hodin. Role předskokanů se ujali mladí opavští hudebníci. A předtím byla předkapela skupina Kofein z Opavy. Myslím si, že lidí tady bylo opravdu hodně a že se to muselo všem líbit, protože, jak říkám, počasí přálo a zábava byla v plném proudu. Má dnešní nabídka je již u konce. Společně jsme zavítali do hlučínských obcí a měst a nahlédli jsme, co se kde zajímavého dělo.
Další zajímavé reportáže můžete zhlédnout na www.hlucinsko.tv. Já se s vámi pro dnešek rozloučím a nezbývá mi, než vám popřát krásné letní dny.